zadání před těma postavami, takže to správně našli. Až to budeme kontrolovat, tak já vám pak ještě řeknu podrobnější informace. Správně jste odhalili právě, což je období, o kterém budeme mluvit. Našli jste tam keramiku, která je důležitá pro poznání a co nám pomáhá v tom poznání, je právě ta archeologie. Tak, já poprosím číslo 2, středověké město. My máme život ve středověkém městě. Našli jsme středověk, řemesla a město. Jako řemeslo v tom středověkém městě jsme našli kováře a nakreslili jsme kovářskou zástěnu. Výborně, takže vám se vnitř vlastně kovářkou, je to takový stejný zemředu a hezky vidět. O tom, jak to ve středověku vypadalo, jak lidé žili a jak na každého úskalí, si povíme zase až u toho zastavení. Teď poprosím číslo 3, co našli. Vypadalo v klášteru Husity, našel jsem dominikány, poklad klášter a nakreslil jsem kalich. Tak, kalich je výborný, že jsem nakreslil, protože jakoby, znak ty Husitů je kalich. Tam je znaký pohár, který odkazuje ale na poklad, který se údajně měl v dominikánském klášteře nakázat. Jak to s ním bylo, si zase povíme, až budeme uvnitř.